Tak krásný dobrý večer. Já vás vítám na webináři od Cesty Česka, jak na poutní cestu Blaník Hříb. Jsme rádi, že jste se rozhodli strávit s námi 60 až 90 minut, kde my vám budeme představovat tuto poutní cestu, co je na ní potřeba, zároveň bude prostor pro vaše dotazy. Jenom ještě na začátku řeknu, protože je nahlášených více lidí, než zatím tady je, takže uděláme si takových 5 minut na začátku, kde ještě budeme chvilinku čekat, jestli se nás připojí víc. Mezitím vám teda řeknu nějaké věci ohledně organizace. Samozřejmě, kdo si chcete zapnout kameru, rádi vás uvidíme. Pro koho to není, samozřejmě plně respektujeme. Meeting nebo tento webinář bude nahrávaný. Pokud budete mít zájem dostat i tu nahranou verzi, tak nám napište na info@cestačeska.cz a my vám ho pošleme. Jo, je možné, že potom ho třeba dáme ještě na YouTube nebo některé části, ale zatím to uděláme tady tou formou, kdy bude vlastně záznam na vyžádání. Zároveň všichni z vás máte vyplé mikrofonky. Je to z důvodu toho, aby jsme se případně nějak nepřikřikovali. Máte možnost klást dotazy a budeme rádi za vaše dotazy, které můžete pokládat tak, že když se podíváte nahoře na tu lištičku, tak tam máte většinou otázky a odpovědi, nebo pokud máte Teamsy v angličtině, tak je tam questions and answers. Na to si kliknete, napíšete tam otázku a my vlastně v průběhu celého webináře budeme na ty dotazy odpovídat. Tak, podíváme se, jak jsme na tom s účastníky. A zhruba za 3 minutky se pustíme do toho a začneme. Samozřejmě, pokud už byste měli dotaz, který stejně víte, že chcete položit, klidně ho rovnou napište, dostaneme se k němu. Ten časový předpoklad je cca 60 minut, máme ale prostor až 90 minut, takže pokud bude třeba víc dotazů, těch 90 minut není problém tedy zůstat a vlastně si povídat dál. Tak, vypadá to, že účastníci se nám připojili a já bych teda začala s představením lidí, kteří tady dneska vás budou tím seminářem provádět. Bude to Peťa Mlých, který je předseda spolku Cesta Česka a dneska nám bude tady zajišťovat veškerou technickou podporu. Vlastně celý tento webinář po technické stránce připravil a v průběhu mě bude upozorňovat vlastně na ty vaše dotazy, které budeme zodpovídat. Ahoj Peti. Já tímto všechny zdravím, děkuji, že se připojili a mluvčím nebudu, skutečně jsem jenom jako technická podpora, takže tímto zase předávám slovo zpět Janě. Díky Peti. Tak potom náš hlavní mluvčí dneska je Jindra Chmelář, zakladatel a místopředseda spolku. Ahoj Jindro. Ahoj Jano, ahoj všem. Těším se na to, jsem zvědavý, nadšený, nervózní. Tak, potom já vás budu provázet celým tím dnešním večerem. Já jsem Jana Nahodilová, jsem členka vlastně spolku Cesta Česka.
A mimo vlastně členy spolku s náma tady bude Jana Poulová jako poutnice, která není členkou a která s náma bude sdílet vlastně o svém putování na poutní cestě Blaník Hříb a o tom, jak to ona vlastně prožívala. Takže doufáme, že to bude obohacující a Janu už tu máme. Janička možná se připojí o trošku později, takže to vůbec nevadí. Pojďme teda začít, protože toho času není zase tolik. A já bych vás úplně na začátku ráda představila náš spolek, takže spolek Cesta Česká, který vznikl jako parta nadšenců v roce 2014, takže už jsme oslavili 10 let fungování spolku a naše aktivity mají 3 hlavní pilíře. Jedním z nich a tím, o kterým se dneska budeme nejvíce bavit, jsou poutní cesty, a to poutní cesta Blaník Hříb, která oslavila 5leté výročí, také loni, a poutní cesta Hříb Blaník, která je mladší. Mimo poutní cesty tak ještě pořádáme pouť Českého anděla, což už je také tradiční akce, ke které se dneska ještě dostaneme také víc, protože v rámci vlastně té pouti Českého anděla si můžete projít i poslední část etapy Blaník Hříb, nebo část té poslední etapy, a potom pořádáme dětské tábory, kde se snažíme sdílet naše hodnoty také s dětmi. Tábor Rytíř a dáma bude letos 26.7. až 9.8. a v případě, pokud by vás zajímalo i toto téma, tak jsou ještě otevřené přihlášky, ale není to předmětem vlastně dnešního webináře. Já se zeptám, Mindro, jako dlouholetý předseda spolku, člověk, který hodně Cestu Česka prezentuje navenek, je něco, co jsem zapomněla říct o spolku a co je takový ten top, co by si chtěl hnedka na začátku vypíchnout? Možná trošku jenom k té historii vlastně, nebo proč děláme tyhle ty projekty, jaký děláme. Je to hlavně z důvodu, že když jsme se založili, tak jsme měli hodně nápadů, co budeme dělat, a chtěli jsme být hodně aktivní a prostě zapojovat se do všeho možného, ale nakonec po nějaké době nám došlo, že pokud chceme nějak jako přispět k tomu, aby třeba se nám žilo lépe, nebo aby se nějak změnila společnost, že vždycky ta změna, aby byla trvalá, tak musí jít ze spoda, musí jít vlastně od každého z nás, a proto jsme začali vymýšlet vlastně nebo jsme se přiklonili k těm projektům, jako jsou právě třeba ty poutní cesty, který mají vlastně už to motto v sobě: poznej českou zemi a sám sebe, takže to sebepoznání je vlastně tím spojujícím prvkem všech našich aktivit, a zároveň to, jak se ten spolek jmenuje, Cesta Česká, je to poznej českou zemi a sám sebe, tak značí to, že prostě máme blízký vztah i k naší zemi, k našemu domovu, a vlastně tohleto těmi našimi poutními cestami, třeba na té pouti Českého anděla, tak tam je tohleto velké téma, aby si jako každý vlastně uvědomil, kde je doma, a že vlastně tam, kde je doma, tam by se o to mohl nějak starat, a nebo minimálně to mít rád a chtít, aby prostě ten domov prosperoval. Takže tohleto byla takový základ, proč jsme ten spolek založili, a já jsem moc rád, že prostě už máme 11 let a ty projekty pořád běží a rozvíjí se. Takže tolik jenom asi. Bezvadný. Jak už jsem zmínila, jedním z těch pilířů jsou ty poutní cesty. Poutní cesta Blaník Hříb, která má 7 etap. Dohromady je to cca 200 kilometrů. Na to se dneska budeme soustředit, popovídáme se o tom, jak se na ní připravit. Potom je druhá cesta Hříb Blaník, která už je trošku obtížnější, má 300 kilometrů a je rozdělená na 4 etapy.
Jindro, proč vlastně jste založili, nebo jsme, já jsem v té době ještě s vámi nebyla, nový poutní cesty? Když už víme, že jsou poutní cesty do Santiaga, které se dají vlastně jít až z České republiky nebo části, ale jakoby ten princip poutních cestů byl, tak co vás motivovalo vlastně k tomu vytvoření těch nových poutních cest? No, nebyla to určitě, ta motivace nebyla, abychom my měli u nás jako v Česku něco, co je ve světě, nebo nějakým způsobem jsme nechtěli dělat, jako určitě jsme nechtěli dělat konkurenci poutním cestám, třeba svatojakubským, to v žádném případě, ale měli jsme takový jako pocit, že poutnictví jako takové, nebo putování, na rozdíl od klasické turistiky, má nějakou přidanou hodnotu. A ta přidaná hodnota spočívá vlastně v tom sebepoznání, v tom, že člověk většinou jde putovat, protože za první, buď to chce někam dojít na nějaké důležité místo, ale ta cesta samotná by měla vést k určitému zodpovězení otázek nebo k nějakému srovnání si myšlenek, odpočinutí si od nějakých stresů a tak dále. Takže je to vlastně takový jako sebeléčebný proces. A tehle ten proces, jako v rámci těch poutních cest, vlastně ta duchovní stránka, tam u normálních jako poutních cest je normální nebo jako běžná. Nicméně ty poutní cesty, které máme, tak jsou většinou církevní, jsou jako spojeny s křesťanstvím nebo jsou nějakým způsobem náboženské. A ta naše poutní cesta nebo ty naše poutní cesty nejsou náboženské. O to bych jako řekl na začátek. Nejsou ani protináboženské, jo, jsou prostě nábožensky neutrální a zaměří se hlavně na to sebepoznání, což si myslíme, že je prostě podstatou a důležitým prvkem. Takže a tyhle takovéhle poutní cesty u nás nebyly. Je u nás plno naučných stezek, je u nás plno turistických stezek, ale vlastně to, co by mělo nějakou nadstavbu, to není. A proto jsme se rozhodli tohleto vlastně udělat a dát lidem možnost zkusit si to. Jo? Zkusit vyrazit na tu cestu, která je nějakým způsobem dálková, že ta první má asi 190 km, a zároveň dostat nějaký návod k tomu, nad čím přemýšlet, nějaké body k inspiraci, nějaké otázky, které jsou položeny docela jako systematicky promyšleně a jdou od nějakých základních otázek, jako jaký je vztah k mé rodině, to tam vztahy k sobě, k rodině, přemýšlení o záměru v životě, o tom, kam směřuju, jaké jsou moje hodnoty. No a vlastně tímhletím si člověk může udělat v sobě ten pořádek a vlastně pak zase do toho schonu svého životního, pracovního skočit tak nějak s novou motivací. Takže můžeme říct, že je to vlastně putování, které je zaměřeno i na jakoby seberozvojovou složku, ale není spojená s žádnou církví, s žádným náboženstvím, ale zároveň je to vlastně součástí. Určitě. Jako, ať už člověk jako je nějakého vyznání nebo není, tak na téhleté cestě jako je vítán, nebo prostě ta cesta je pro něj a každý se do toho může vložit vlastně to své. To je vlastně důležitý, že my se nesnažíme říkat vlastně, co si má člověk myslet, nebo jak jsou ty věci správně, ale tady každý dostane možnost, aby se nad tím zamyslel sám. Zkrátka, aby se v sobě trošku povrtal a aby ze sebe něco vydoloval. Protože jako v běžném schonu na to často není čas, ale předpokládám, že jako lidé, kteří už tady jsou, tak vlastně ten čas si chtějí udělat a třeba jsou zvědaví, jak na to. Když jsme se bavili o těch svatojakubských cestách, tak oni mají takový ten známý symbol, tu mušličku, že podle čeho vlastně všichni ví, že se o to jedná. Poutní cesty Blaník, Řípří, Blaník mají také nějaký symbol. Je to tak? No, mají vlastně je to vidět teďka v té prezentaci, je to Cčko se srdíčkem, což je vlastně takové jako stylizované Č, že, v tom slovu Česko. A v podstatě symbolizuje to, že máme rádi naši zemi, máme k ní vztah, dokonce se snad považujeme i za vlastence určitě a vlastně ten symbol vyjadřuje to,
jak to vlastenectví vnímáme, že je to opravdu o tom, není to o ničem jiném, než prostě mít pozitivní vztah ke svému domovu a snažit se, aby ten prosperoval. Jo, to znamená bez jakýchkoliv nějakých vymezujících se záležitostí. Takže to je vlastně ten symbol a my máme takový placky a kdo třeba na tu poutní cestu jde, tak nebo může si tu placku pořídit a může ji pak nosit třeba na baťohu a všichni budou vědět, že patří k nám. A ještě tady o tom znaku je vlastně zajímavý, že on je přímo na těch tabulkách, že, po cestě. Takže vlastně i člověk, který třeba se nevydal na tu poutní cestu, ale jde někde po té trase a vlastně na to narazí, tak ví, že najednou vlastně se přidal a jde po trase té poutní cesty. Jo, je to tak. No. Ty tabulky ty jsou vlastně na některých rozcestníkách Klubu českých turistů, který to pro nás vlastně ty tabulky vyrobil. Na těch tabulkách jsou i QR kódy, takže když přijde někdo, kdo skutečně jako najednou vidí tabulku, neví, co si myslet, namíří telefon, ono ho to hodí na naše stránky a tam už vlastně se o tom projektu, o těch poutních cestách může dozvědět víc. No. Takže my jsme vlastně, tohleto bylo pro nás velký takový jako úspěch, nebo byli jsme moc rádi, že Klub českých turistů s náma spolupracoval a tyhle ty tabulky pro nás udělal. Jo, a vlastně potom s náma spolupracoval i na té druhé poutní cestě, takže to si myslím, že je moc pěkný. Takže vlastně na těch jakoby sloupcích, nebo kde jsou normální ty tabulky od Klubu českých turistů, tak zároveň jsou tam vlastně ty tabulky cesty Jo, české. ne všude, ne na všech těch směrovníkách, ale na nějakých vybraných vlastně, já nevím, myslím, že na té první trase jich je asi 52, na té druhé, ta je delší, tam jich je asi 80. Jo, takže ta cesta ta je vlastně vede po cestách značených Klubem českých turistů. Tam, kde náhodou vede mimo, tak tam už je nyní proznačená právě takovými to srdíčky. Takže to je třeba na té druhé poutní cestě kolem Kladna. Na té první myslím, že to je někde někde tam ve středních Čechách mezi poli. Nevím přesně teďka. Jo. Nic to je. No. Jo, my se ještě k tomu značení a obecně, jak se orientovat, ještě dostaneme. Tak já už mám informaci, že se připojila Jana Pólová jako dnešní poutnice, takže Jani, já tě vítám tady a děkuji za tvůj čas. Hezké odpoledne, ahoj všem. A Jani, zrovna se tě zeptám, co tebe motivovalo vyrazit na poutní cestu Blaník Chříp? Co byl pro tebe ten impuls? No tak určitě prvním impulzem bylo to, že znám vlastně jakoby všechny, kteří na této cestě pracovali a kteří vlastně založili a zajímalo mě, jak ta cesta vypadá. Pak jsem chtěla poznat kus české krajiny samozřejmě a najít tam i nějaké otázky na své záležitosti. A vnímala jsi třeba, že je to opravdu rozdíl mezi tou turistikou a že seš na pouti, že třeba přemýšlíš nad těma tématama a nějakým způsobem jakoby si vnitřně něco ujasňuješ? Přišlo ti, že to je jako jiný než klasická turistika? Určitě, protože jsem si samozřejmě jakoby než jsem vyrazila na tu cestu, tak jsem si pořídila deníček, kde všechny ty otázky jsou vlastně krásně formulované, na každou tu etapu je vlastně ta otázka jakoby daná a člověk vlastně, jak jde tou krajinou, tak najednou o tom přemýšlí a nachází tam ty odpovědi na ty různé, nejenom možná i na ty otázky, které jsou tam dané, ale vlastně přijdou mu i jiné odpovědi na věci, které řeší, které má v hlavě a který se mu třeba točí v té hlavě pořád kolem dokola. Děkuji moc za sdílení. Jani, a byla tam nějaká třeba jako obava předtím, protože toto je hodně webinář pro lidi, kteří se třeba snaží jakoby odhodlat vyrazit na cestu, ale třeba je tam nějaký blocking point, něco, co nějaká obava. Bylo tam něco z té tvé strany, co si třeba v sobě musela překonat, že je to dlouhá cesta, nebo toto si ty vůbec neřešila a prostě si řekla, že vyrazíš a vyrazila si?
Tak já jsem to vůbec jako neřešila, já jsem prostě vyrazila, dokonce na tu první část vlastně z Blaníku jsem vyrazila i s baťohem, že budu spát někde ve spacáku ve stanu, nebude kde nakoupit jídlo třeba, takže jsem opravdu šla, jako když se to tak řekne, na těžko. A já jsem věděla, že kdykoliv, jakýkoliv problém by byl, tak člověk vždycky může sednout někde na autobus, na vlak a vrátit se, takže tam vlastně jako není vůbec jako čeho se bát. A musím říct, že i když jsem se v Mělnice dostala do situace, kde vlastně jsem neměla zajištěný ubytování, protože v tom hotelu, kde jsem si to vlastně zjišťovala, říkali, že tam mají vždycky místo, že to není problém, tak najednou jsem se tam dostala vlastně o víkendu, kdy tam byly nějaký kajakářský závody a všechny hotely v Mělnice byly úplně plný, ale opravdu všechny. Tak jsem prostě na ulici se zeptala nějaký paní, jestli neví o nějakém ubytování a ona mě zavedla do nějakého soukromého ubytování a měla jsem přespat i kde tam, takže člověk jako, když už je jako v ouských, tak se může i jako zeptat někoho a ty lidi mu na té cestě pomůžou. Mm-hmm. To je skvělý. A měla si pocit, že třeba ty lidi, když si tu poutní cestu šla, že už oni jako slyšeli, nebo že to prostě pro ně byla novinka? Na některých úsecích, kde se vlastně šlo tou krajinou, třeba kolem vesnic, tak tam jsem potkávala i lidi třeba, kteří venčili psy a když jsme se tak dali jako do řeči, tak říkali, vy jdete tu cestu, no my jsme si tady jako všimli toho značení a už jsme tady nějaký poutníky jakoby potkali. A někteří třeba i řekli, že aspoň nějakou část, nějaký ten úsek si teda zkusí projít, aby věděli, co kolem té jejich vesnice nebo kolem toho domu třeba případně i vede. Děkuji za sdílení. Tak jdeme na další téma, které už je vyloženě k té poutní cestě. Jindro, já tě poprosím trochu představení těch 7 poutních etap, odkud kam, co je důležitý vědět pro toho člověka. Děkuji za tohle. Já jsem se chtěl ještě vrátit vlastně, protože možná lidi i zajímá, proč jsme tu poutní cestu, proč jsme propojili vlastně Blaník s Řípem. Jo, je to samozřejmě z důvodu, že obě tato místa nebo obě tyto hory jsou každému Čechovi notoricky známé. Každý vlastně si pod nima, pod jejich symbolikou, nebo dokáže představit, nebo zná jejich symboliku. A ta je ta vlastně, že Blaník, to je vlastně jako symbol ochrany, tam jsou ty rytíři podle legendy, který mají vyjet, když teda zemi bude nejhůř, ale vlastně jako obecně se dá říct, že je tak jako symbol ochrany. A člověk teda, když vlastně z toho Blaníku vyjde, tak jako symbolicky, tak přeneseně vlastně si tam sebou vezme tu ochranu na tu cestu a jde celou dobu a má možnost vlastně zpracovávat si všechny ty témata, z nich některý jsou těžký, třeba je tam jako poznání svých stinných stránek, zrovna u Sázavy, kde se jde Čertovou brázdou, tak jsou tam takový strašidelné místa, pro někoho teda. A vlastně má sebou tu ochranu. No a pak, když vlastně dojde na ten Říp, to je zase symbol domova, je to vlastně pro každého Čecha vlastně ten Říp symbolizuje domov, tam, kde vlastně to bylo jako rozhodnuto, že tady teda jako zůstanou ty Češi a tady budou doma. A vlastně tam jako se dojde s tím, co si člověk prožil a má možnost jako teďka vlastně vidět, tady jsem doma a vlastně je to takový, jako sice dojde tu poutní cestu, ale zároveň se před ním otevře jako ten svět, jako vlastně zase ta budoucnost. Takže tohle je zatím za tou symbolikou. No a kudy to vede? Vede to krásnými místy, vede to, těch etap je 7. Ta první vede teda z Louňovic pod Blaníkem přes Blaník až do Českého Štenberka, druhá vede ze Českého Štenberka do Sázavy, třetí ze Sázavy do Kouřimy, čtvrtá z Kouřimy do Sadské, další ze Sadské do Staré Boleslavy, pak ze Staré Boleslavy do Mělníka, no a poslední vede z Mělníka až na Říp, kdy teda poslední úsek té cesty, ten vede ze Ctíněvsi na Říp a tam vlastně je ten poslední úsek, který chodíme každý rok na pouti Českého Anděla a to je vlastně jenom ze Ctíněvsi na Říp
ta poutní cesta potom vede, nebo během toho jednoho dne vede i zpátky samozřejmě. A ta je ještě rozdělená, tato poslední část, ještě na 7 takových jako kratších bodů, které vlastně jsou procházeny, je to taková zkrácená verze té dlouhé cesty na jeden den. V podstatě taková ukázka. No a ta témata, která jsou, já teďka asi nejsem si jistý, jestli si z paměti všechny vybavím, ale začíná se vztahem vlastně ke své rodině, takže každý má možnost si přemýšlet o tom, jakou má rodinu, jaký má vztah k rodině, odkud vychází. Potom je tam vztah k sobě samému a ta třetí etapa je právě hledání svých stinných stránek, potom je tam hledání svých hodnot, životních priorit, přemýšlení o svém životním záměru, o tom, jestli moje životní směřování odpovídá mému životnímu záměru a vlastně tohle jsou taková jako nosná témata té poutní cesty. Je to skutečně o tom udělat si pořádek a tak nějak srovnat si svoje životní priority. No a tak. Takže to je těch 7 etap a vlastně to jejich, řekněme, pozadí toho sebepoznávání. No a možná, co se týká toho, jako těch praktických věcí, tak třeba například to ubytování, když tady vidím v té prezentaci, tak tam každý člověk si může to ubytování zařídit podle sebe. Jak říkala Jana, může si vzít spacák a karimatku a spát venku pod širákem, když na to má záda a já nevím, náturu. A nebo to jsme dělali my třeba, tak si předem člověk obvolá ta místa, kde by jako, prostě si tu cestu naplánuje a tam, kde chce přespat, tak tam si domluví nějaké ubytování, ve většině těch míst to jde velice dobře, jsou tam penziony, i máme vlastně některé stránky, možná se k tomu potom dostaneme, kde se dá to ubytování najít. No a nebo případně, no asi je to nejlepší takhle si to naplánovat, no. Mm-hmm. Jo, takže tolik asi jako k tomu, anebo jo, tohle to jsem chtěl říct, že vlastně není také potřeba jít celou tu trasu najednou, každý si může třeba rozhodnout, že většina z těch etap se dá ujít za jeden den, takže třeba dojede autobusem na začátek té etapy, ujde etapu, z konce etapy si zase dojede potom autobusem nebo vlakem domů a další týden nebo za půl roku, podle toho, jak mu to vyjde, může v té cestě pokračovat. Jo? Tam tohle se vlastně také smí. Co ale doporučujeme určitě je začít od začátku a skončit na konci. Jo? Ptají se občas lidi, jestli je to možné jako opačně, nebo jestli můžou začít prostřed. Určitě to jde, ale pokud chce člověk využít jako ten plný potenciál toho, co to nabízí ta cesta, tak je dobrý začít na začátku a skončit na konci. Jani, a co ty? Ty si to snažila se to ujít každý den jednu etapu, nebo rozložila si to? Vyšlo ti to vždycky tak, jak jsi to rozložila, anebo si tomu nechávala volný průběh? Já jsem to měla naplánovaný vlastně na 2 jakoby části a určitě jako co můžu doporučit, tak Jindra má pravdu v tom, že se dají ty jednotlivé etapy jít jako vždycky jako po jednom dni, ale pokud na tu jakoby pouť člověk jako jde s tím záměrem nejenom si projít tu trasu, ale opravdu tam něco najít, tak z mý zkušenosti je lepší to jít jako víc dní v kuse. A já jsem vlastně z toho Blatníku na Hříb to měla rozložený jakoby na 2 části, že jsem šla z Blatníku do Sadský a potom za nějakou dobu ze Sadský na Hříb. A musím říct, že to jakoby poznání je tam hlubší, když prostě člověk vlastně jde tou trasou jakoby víc dní po sobě a má opravdu čas na sebe a opravdu ponořit se do těch věcí a ty myšlenky si urovnávat a věnovat se tam sám sobě.
ale pak mám ještě jednu zkušenost s tím, že když jsem vlastně došla celou tuto jakoby část té pouti a potřebovala jsem si potom za půl roku případně jakoby zpracovat nějaký jako jedno téma, tak jsem udělala přesně to, že jsem si vybrala tu etapu, která se týkala toho tématu, které jsem potřebovala v tu chvíli si v té hlavě urovnat a dojela jsem tam ráno autobusem a šla jsem jenom tu jednu etapu za ten jeden den. A taky to bylo úžasný. Ale vlastně bylo to až potom, co jsem měla už jako projít tu část té trasy na 2krát jako opravdu ve vícero dnech. Děkuju. Já si myslím, že toto je dobrý jakoby vypíchnout, že vlastně tady ty poutní cesty Blaník Hříb Blaník, že oni nejsou udělaný na výkon. Takže vlastně nedostanete žádného bobříka za to, že to přejdete za jeden den. Samozřejmě je to na vás, pokud chcete, ale je to opravdu na tom, co vás ta cesta a to putování tou krajinou dá a že vlastně tu jednu cestu, protože tam ty trasy začínají, že jo, třeba od 18 kilometrů, to je ta část druhá, Český Štenberg, Sázava, což se dá ujít úplně v pohodě, samozřejmě záleží na kondici a věku, ale jsou tam jiné etapy, které mají třeba 36 kilometrů, což už je prostě náročnější, takže úplně v pořádku rozložit si to. Já třeba, když jsem to taky šla, tady tu poutní cestu, tak protože já jsem šla s manželem a dělali jsme, že jsme klidně třeba někde zůstali jeden den, odpočinuli jsme si a potom jsme pokračovali dál. Takže vlastně veškeré varianty, které vám pomůžou v tom vašem záměru, jsou naprosto správně a není vlastně co udělat špatně. Tak já si myslím, že teda pro poutníky, kteří zvažují se vydat na cestu, tak důležité téma je právě to ubytování. Takže Jindro, máme nějakou možnost, jak poutníkům pomoct třeba s tím hledáním, ubytováním, navést je? Určitě máme. Na našich stránkách vlastně cesta.česka.cz, tak tam nahoře takový horizontální menu, jsou tam poutní cesty, a jsou tam ty jednotlivé etapy a potom je tam vlastně také ostatní a tam je jedna odrážka možnosti ubytování a tam vlastně my máme vypsáno jako určitá místa a penziony nebo třeba nabízí lidi nějaké ubytování nebo kempy, tak to je tam vlastně vypsáno. To je možná asi jako momentálně nejpodrobnější, nejširší výčet, ale samozřejmě lze také to udělat tak, že normálně člověk, když si naplánuje, že někam dojde, tak prostě třeba na mapách.cz nebo někde prostě si dá ubytování a jméno vesnice v Google a tam si něco najde, taky to jde. A potom je vlastně ještě jeden projekt, protože my spolupracujeme i s dalšími organizacemi, nebo spolky, které se věnují putování, konkrétně tohle je projekt Ultray, která spravuje u nás svatojakubské cesty, tak oni mají takovou webovou stránku, která se jmenuje Postel pro poutníka, www.postelpropoutníka.cz. A tam vlastně ty naše poutní cesty jsou tam přidány a každý, kdo chce nabízet ubytování, třeba i u sebe doma, tak se tam může zaregistrovat, vyplnit, co všechno nabízí, jestli je tam možnost třeba načerpat vodu a tak dále. A to je také jako další možnost. Tam bohužel jako tahle ta stránka není tak aktivní, jak by mohla být. A těch nabídek tam není tolik. U nás na těch webových stránkách je toho víc. Jo, a skutečně není nic jednoduššího, než zjistit, kde poblíž nějaký penzion, tam si zavolat a domluvit ubytování. A funguje to. Mm-hmm. Vlastně pěkně, že ty provozovatele s tím čím dál víc počítají, takže vlastně už ví třeba, že je to ten poutník a jsou třeba ochotní, to zase byla třeba moje zkušenost, jako počkat, protože normálně tam jsou třeba do 6, ale že rozumí, že ten poutník úplně nemusí odhadnout vlastně, jak mu dlouho ta cesta zabere. Takže jsou ochotní třeba i počkat, přijít později, nebo prostě na zavolání se domluvit. Že už vlastně ví, o co jde a že se to může stát. Tohle to je fajn, no, že často jako ty provozovatele nebo ty, co nabízí to ubytování, tak jsou připraveni vlastně na ty poutníky a jsou k tomu naklonění, takže často tam člověk najde i
si pěkně popovídá, nebo jsou to zkrátka jako příjemná setkání. No a to je vlastně další věc, která na tom putování je pěkná, že člověk pozná nové lidi a zkrátka tohle to je jako podstatná část. Tak já to nebudu nějak rozvádět. Každý ať si to pozná sám. Dobře, tak to jsme probrali ubytování. Další důležitý téma pro člověka, který se odhodlává vyrazit, je určitě jídlo, občerstvení. Takže Jindro, myslíš si, že je tam někde jako může vystat problém, co se týče občerstvení, nebo je ta trasa tak moc jako vlastně v okolí měst, že... No, ten problém nastat může v určitých oblastech, kde jako jsou hlavně vesnice a když tam člověk přijde ve špatnou dobu, tak tam není otevřeno nic. Jo? Že to jsou často v těch vesnicích bývají ty obchody otevřeny skutečně jenom jako pár hodin denně v dobu, kdy, já nevím, lidé chodí z práce nebo nějak to je zkrátka upravené tomu rytmu. A tohle jsme zrovna měli, myslím, že to je taková oblast mezi Mlčechvosty a Jeviněves a co tam je pokud Sněvsi, když už se jde, tak tam jsme jako nemohli narazit na žádný, kde bychom si mohli něco koupit. Takže skutečně jako dobrý mít sebou nějaké jídlo v baťušku, nějaké tyčinky nebo chleby nebo pomazánky, cokoliv, co kdo je jako zvyklý a mít sebou i tu vodu. Jo, protože většinou to tak není, většinou jde někde napumpovat nebo dočerpat nebo koupit, ale jsou místa, kde to je trošku jako problematičtější. No. A je to hlavně v té části té civilizovanější, takový ty civilizovanější vesnice, kde zkrátka jako lidi přes den nejsou, protože jsou v práci v Praze nebo někde v nějakém větším městě. No, takže... A často i ty hospody nejsou otevřeny přes den, jo? Ty jsou otevřeny třeba až odpoledne, takže na tohle to je potřeba trošku jako myslet. No. Nepočítat s tím, že když vidím na mapách CZ, že je tam hospoda, takže bude automaticky otevřena. Tak co bys doporučil, jako třeba kolik toho jídlo na 3 dny, nebo prostě... No ne, to zase potřeba není. Já si myslím tak jako jídlo prostě na den, na 2, jako vždycky během té etapy vždycky jako je někde nějaký obchod, kde se něco koupit dá. Takže jako jsme v civilizaci, nejsme na Aljašce, takže jako každý den si něco koupit lze v podstatě. Ale a záleží taky na tom, kolik kdo je ochoten na těch zádech nést. Někdo si může skutečně udělat, jako tady vidíme na tom obrázku, někdo může mít velkou krosnu a tam mít prostě sebou všechno, kdo je zvyklý chodit na vandry, tak si bude mít sebou třeba i vařič, uvaří si polívku. Jo, tohle to záleží na každém. A kdo chce být pohodlnější, tak zkrátka si to naplánuje tak, aby se někde nakoupil, nebo aby se někde najedl. A je potřeba si zjistit, ale jestli tam, až tam přijdu, aby tam bylo otevřeno. Jako. Janí, ty jsi zmínila, že ses nejdřív vydala na těžko, takže i s jídlem. Jaká je tvoje zkušenost se stravováním? No, hlavně bych asi jako, jak říkal Jindra, si ověřila, mně se stalo to, protože jsem první etapu vyrazila, když byly v červenci státní svátky a přesně v těch malých vesničkách měli v obchodech zavřeno, takže tam pak člověk opravdu jako si nekoupí nic, takže i trošku zvážit to, jestli se tam netrefujeme, jako, nebo netrefí člověk, když vyrazí na do nějakého toho státního svátku a ověřit si, jestli prostě ty malé obchůdky většinou mývají jako v těchto obdobích jako zavřeno. Ale zase, když jsme jako se ubytovávali v těch kempech, tak tam člověk vždycky to občerstvení jako nějaký najde. Ale je potřeba to jako trošku zvážit, opravdu si to naplánovat tak, aby člověk věděl, kdy, v jakou dobu bude procházet těma menšíma vesnicema a v těch větších městečkách není problém, tam vždycky jako člověk něco najde nebo na benzínce tu vodu aspoň koupí. Po cestě je i spousta studánek, kde se dá jakoby dotočit ta voda, takže s vodou si myslím, že problém jako není. A Jindro, já se zeptám, studánky nebo možnosti na čerpání vody, pokud si to pamatuju správně, tak poutníci taky najdou, že, na našich stránkách? No, jo, určitě jo. Tam myslím, že to je stejně jako je tam to, když se na to podívám,
tak tam u těch, jak jsou tam ty ubytování, tak vlastně jsou tam i k tomu nějaké poznámky, jo, že třeba tady je, já nevím, penzion Scarlett, a je tady ubytování možná i mimo letní sezónu, objednání nejlépe telefonicky, jo, jsou tady i vlastně odkazy na ta ubytování a myslím, že a teďka přemýšlím, jestli tam je někde teda i no, nevidím tady, možná no, asi přímo, jako kde je možný načerpat vodu, to tady asi přímo nevidím. Ale jo, jsou tam, jo, vidím, jsou tam, když se podíváte tam vlastně na ty stránky, tak jsou tam takové symboly a právě je tam symbol jako vody, takový 2 vlnovky a tam, kde je vlastně ten symbol té vody, tak tam je možnost tu vodu dočerpat. Jo. Není to jako, samozřejmě dá se dočerpat i jinde, ale tohle jsou, kde tam je třeba, kde vám tu vodu dají, nebo je tam přímo studánka, a nebo taky na mapách CZ, vlastně tam ty studánky, když jsou přírodní, tak jsou označené. No. A úplně jako nejlepší je opravdu, aby se to člověk jako užil autenticky, zeptat se někoho místního, jestli by mu nenatočil doma vodu třeba. A máte rovnou zase dobrodružství, můžete si popovídat. A samozřejmě, když se někdo, jako hodně lidí, taky si to chce jenom projít v tichu, nechce si povídat, jo. Tak ale to potom, no, jako lze to najít. No. Nějaký studánky tam jsou, nejsou úplně všude. V té oblasti vlastně tam, jak je taková ta polabská část, jo, kde se vlastně jde okolo, nebo z Kouřiny do Sadské, a tak tam je taková, tam jsou hodně pole, je to těžko průchozí krajina, ale je to zase takový autentický, no. Vidíme, jakou tu krajinu máme i v těch ne tak malebných místech, no. Jako oproti třeba Sázavsku, tak tam kolem dálnice D8 to skutečně není úplně pro poutníky příznivé. A ty jsi mě, Jindro, ještě vlastně připomněl jenom zmínit, že spousta informací je tady na těch našich stránkách cestačeska.cz, ale vlastně kromě toho máme i facebookovou stránku, také Instagram, ale kromě té facebookové stránky máme skupinu, která se jmenuje Poutní cesty Blaník Hříb a Hříb Blaník, kde jsou vlastně ti poutníci aktivní, takže i když je někdo třeba na cestě, má internet a třeba něco neví, kde třeba se ubytovat, nebo jestli je v okolí nějaká voda, dá se tam napsat a vlastně ti ostatní poutníci mu poradí. Takže že to je vlastně taky takový dobrý způsob, jak být propojený s nějakou komunitou lidí, kteří vlastně o tu poutní cestu mají zájem, šli anebo se chystají jít. Dobře. Já se ještě zeptám Peti, máme nějaké dotazy? Nebo po případě... Dívám se na O+O, modul otázky plus odpovědi a načítá se mi, ale ještě před chvílí jsem se díval a žádný otázky jsem tam neviděl. A teď se mi nechce načíst, no. Jo, tak uvidíme. Neviděl jsem tam nic. Jo, myslím, že tam žádný ještě nebyly, ale jinak samozřejmě, kdyby třeba někdo měl problém to najít, teď se to načetlo, vidím, že tady zatím žádné otázky nejsou, kdyby samozřejmě někdo třeba měl problém to najít v té liště, to tlačítko, tak asi není problém, že se třeba přihlásí nebo si i zapne mikrofon a samozřejmě můžete se ptát i osobně, pokud je vám to třeba i příjemnější, než to tam psát. To je určitě dobrý koment. Nahoře na té lištičce, jak máte ty otázky a odpovědi, tak je vedle taková jako ručička, kterou se vlastně přihlásíte, vy nám tady vyskočíte nahoru a my uvidíme, že máte nějakou otázku. Takže cokoliv by vás zajímalo, ptejte se, hlašte se. Je to vlastně seminář, kde my bychom chtěli vám dát ty informace, takže jakýkoliv dotaz je vítán. Janí, jestli můžu to trošku doplnit, nebo říct to. Určitě jako co je dobrá věc, tak vzít si powerbanku, protože ne všude samozřejmě se dá třeba, když člověk jako nocuje v přírodě, jako dobít ten mobil a je dobrý mít ty mapy třeba i v telefonu stažený jako offline verzi, protože někde taky není signál.
Takže, nebo mně se to aspoň stalo, že někde nebyl signál, takže určitě jako je dobrý mít buď to papírovou mapu, anebo třeba aspoň ty mapy CZ mít stažený v telefonu, aby jakoby člověk nebyl závislý jako na tom internetu, protože někde se může stát, že by prostě potom zakufroval a nepřipojil se, protože tam někde může být třeba jenom chvilkový výpadek signálu, ale mně se to stalo, takže určitě je dobrý nespoléhat jenom na ty mobily, ale papírový verzi tu mapu, anebo prostě aspoň stažený tak, aby se tam člověk dostal nejenom online. Děkuji, Jani. A tím si krásně otevřela naše další téma a to je, co si sebou zabalit a co nechat doma. Já možná, Jani, jestli ti do toho můžu skočit, teďka se tam jeden dotaz totiž objevil, tak ještě než načneme další téma. Může člověk jen jít a ne se držet témat k zamyšlení? Prostě nemít to řízené, jen to nechat volně plynout, co vyjde samo na povrch? Tak jestli můžu odpovědět, tak určitě může. Jo, samozřejmě, jak jsem už říkal, my v tomhletom má každý svobodu, ta cesta je tady zkrátka vytvořena pro popníky a když má někdo své vlastní téma, jak si to projít a na co se zamyslet, tak si to třeba, někdo může tu cestu jít skutečně jenom proto, že si chce, že ho zaujme ta trasa a že si ji projde, že je to pro ně třeba i fyzická výzva. Jo, ta témata, ty tam jsou takový bonus, jo, to znamená, oni jsou nějakým způsobem vytvořená, i to, že když tam vlastně lidi chodí a tato témata zpracovávají, tak jako může svým způsobem to k tomu vést, jako nabádat k těmhle tématům, třeba, že jako je to jednodušší třeba tyhle otázky si zodpovědět, a když máte nějaké vlastní, tak jako povoleno to je, nikdo vás nebude kontrolovat, jestli náhodou nemyslíte na něco špatného. Jo? To samozřejmě tak není, takže dovoleno je cokoliv. Ten návod, který dáváme my, tak je takový, jak to zkrátka doporučujeme. Jo? Jak je to jako vlastně prezentujeme to, jak je to připraveno, jak je to jako, jak jsme to vyrobili. Ale je to samozřejmě volně k použití, abych tak řekl. No, tak. Takže určitě je to možné. Jo. Ty témata jsou vlastně taková jako nabídka, nad čím se můžete zamýšlet v určité struktuře, ale samozřejmě je to jako čistě na vás. Okay. Peti, já ještě se tady objevily další, který jsou teda hlavně k té cestě, tak já si myslím, že asi by bylo vhodné je zodpovědět teďka, protože když se koukám do programu, tak pak tam máme, co si sebou zabalit, razítka mapy. Takže další dotaz je na cyklistiku. Dobrý večer, ráda bych se zeptala, zda by bylo možné případně cestu absolvovat i na kole. No to potom není poutní cesta, no. No putování je to prostě, samozřejmě můžete jako putovat, můžete si říct, že jako putujete na kole, ale tahle cesta k tomu úplně není vhodná. Jsou tam i místa, kde třeba na to kolo to úplně není, zvlášť okolo té Sázavy. A to kolo vám nedá tolik prostoru na to zamyšlení. To znamená, pokud to chcete si projet na kole, nikdo vám nebrání, projďte si to na kole. Pokud ale to chcete absolvovat i třeba s tou nastavbou těch témat nebo s tím zamyšlením, tak na tom kole vám to rozhodně jako půjde hůř, než když půjdete pěšky. Potom je tady dotaz, nevím, jestli ho budeme schopni zodpovědět hned, jak velká část cesty vede po asfaltu? No, to možná... Asi to nemáme úplně procentuálně spočítaný. No, procentuálně to určitě spočítaný nemáme, ale určitě tam to vede jako míň než ze začátku, protože ze začátku jsme tam těch úseků po asfaltu měli víc a postupně vlastně třeba po dohodě s obcemi jsme tu trasu upravili tak, aby po tom asfaltu to vedlo co nejméně, ale bohužel jsou místa, kde zkrátka ta cesta jinudy než po asfaltu nevede a bohužel často jako jsou i lesní cesty, které dřív byly normálně z nějakého štěrku nebo to, ale protože třeba přišly nějaké evropské dotace, tak se to vyasfaltovalo, nebo aby tam měli přístup auta, tak se to vyasfaltovalo a bohužel jako jinudy to nejde. Ale na kilometry to skutečně dokážu odhadnout.
bohužel. Ale snažíme se to prostě vést co nejméně asi po tom asfaltu. No, určitě. Vím, že když jsou někde nějaké nebezpečné křižovatky, tak se jim snažíme vyhýbat, překládat to, jak to jde, jestli se nepletu. Tak, pokud by tazatel teda to chtěl přesněji, tak asi není, když tak problém to ještě dodatečně třeba zjistit. A myslím, že ta odpověď je asi takhle možná v obecní rovině dostačující. A je tady poslední dotaz ještě ke trase. Jsou na trase odpočívadla ke konci etap, kde by se dalo utábořit a případně přespat, například plachta nebo hamaka? V některých těch místech jsou určitě kempy, ale my sami aktivně žádná taková místa nevytváříme, jako to už je v podstatě jako nad naší kapacitu, protože jako celý náš spolek funguje vlastně na bázi dobrovolnosti a toho, co jako zvládneme udělat jako mimo naši pracovní dobu a mimo naše nějaké jako rodinné povinnosti. Takže tohle to už je skutečně nad naše organizační schopnosti, bych řekl, nebo kapacity. Ale vím, že jako existují i jiné cesty, třeba ta stezka Českem nebo Via Czechia, kde prostě ty jejich autoři hodně spolupracují s různými firmami a ty přístřežky, nějaké útulny vytváří, je to jako skvělý, ale my tohleto dělat nebudeme. Určitě, no. My vlastně to, co nabízíme, tak je vytvoření cesty a stejně tak, jako necháváme svobodu lidem, aby si ji prošli podle sebe, tak necháváme svobodu i v tom, aby si vlastně naplánovali, kde chtějí spát, kde si koupí jídlo, kde se utáboří. Možné to je, každý si to, je to prostě nějaká aktivita navíc, nejsme schopni tohleto pokrýt a vlastně tam nějaký tyhle ty služby jako poskytovat. No. Tak já děkuji. A ještě přibyl jeden dotaz k těm trasám, docela praktický, jestli už to tedy nezaznělo. Jak jsou přesně trasy značeny? Stejně jako turistické, například zelená, modrá, červená? Jo, to je dobrý dotaz. Ty trasy nejlépe je opravdu skutečně mít mapu, anebo na mapách CZ už jako jsou ta poutní cesta Blaník Hříb, tam, kudy vede, tam je vlastně na těch mapách to označeno. Jo, a většinou vede, jako na těch našich stránkách, je i popis toho, jako odkud kam se má jít a kolem čeho se jde, tak to je takový jako slovní popis. A v té tištěné mapě, tam je to celé vyznačené, takže každý ví, kudy se má jít. A tam, kde nejsou turistické značení, tak tam je to značení pomocí těch Cček, které jsou vždycky červené v bílém poli, takže tam my ty barvy nedodržujeme, ale jako vede to po žlutý, po zelený, po modrý, po červený. Zkrátka, kudy se to naplánovalo, tudy to vede a je potřeba se koukat zkrátka do mapy, kam mám dojít. Jo, protože ne všude, jako může se vám jednoduše stát, že prostě někde dojdete k rozcestníku, kde zrovna není ta naše značka a nebudete vidět, kam se vydat, tak musíte se podívat do mapy nebo na ty mapy CZ a tam vám to hnedka řeknu. Jo, takže mapa je potřeba. Jo, ještě možná k tomu řeknu jednu věc. Ještě lze si vytisknout z našich stránek takzvané trhačky. Jsou to vlastně mapy, které jsou vytvořeny pro jednotlivé etapy. A tam je ta mapa vlastně schematicky ukázána jako v měřítku. Je to skutečně jako mapa v tom, tak jak je to třeba i v té velké mapě. A je tam právě k tomu i ten popis té trasy. No, takže tam třeba, nevím, na konci vesnice dojdete k rozbořenému baráku a musíte se dát ostře doprava, jinak minete odbočku nebo něco takového. Jo, to vlastně ta naše Renča tak to pěkně podrobně popsala a často je to skutečně velice dobré vodítko, protože přesně jsou tam jako vychytány ta místa, kde člověk snadno sejde z cesty. Takže je tam napsáno, na co si dát pozor a kde správně odbočit. Já bych to jenom asi shrnula, takže k té orientaci je několik možností. První je, že opravdu máme vytvořený mapový podklad pro obě poutní cesty. Je to klasická mapa rozkládací, dá se objednat přes naše stránky a zároveň je dostání v některých turistických centrech. Zase na našich stránkách je seznam, kde se dá koupit. To je teda první, to je taková ta, co opravdu máte v ruce.
Druhá možnost je, že ta cesta je značená na mapy.cz, takže tam, když si dáte vyložením poutní cesta, máte signál nebo offline mapy a máte teda sebou tu nabíječku nebo powerbanku, tak se můžete orientovat podle toho a zároveň, aspoň z mé zkušenosti, je to velice dobře značené, takže i v té krajině vlastně vidíte, kudy máte jít, s tím, že to je na těch tabulkách často společně s těma klasickýma cestama klubu českých turistů. Plus ještě potom na těch určitých místech najdete ty trhačky těch jednotlivých etap, kde je vlastně znova ukázaná celá ta jedna etapa, ta mapa. A ty trhačky se dají taky stáhnout a vytisknout z našich stránek pro osobní potřebu. Přesně tak. Jani, jak ty se zorientovala na poutní cestě? Podle čeho jsi šla? Já jsem měla papírovou mapu a měla jsem i v mobilu stažený mapy CZ, ale v té offlineové verzi. A musím říct, že i v těch mapách je to opravdu hezky popsaný, hezky jako značený, takže člověk opravdu jako nestalo se mi asi, že bych jako úplně zabloudila, někde jsem spíš jako v tom zamyšlení šla dál cestou a najednou jsem si říkala, ježiši, tady jsem měla někde odbočit, tak jsem se musela vrátit, ale to bylo spíš, že se člověk opravdu ponoří do té přírody, do sebe a najednou se nechá trošku jakoby strhnout jenom tou chůzí, ale jinak musím říct, že opravdu si myslím, že jsou i na těch jakoby důležitých rozcestníkách hodně jako dobře vidět, že člověk jako opravdu tam, pokud dává jenom trošku pozor, jako nemůže zakufrovat. Děkuju. Já možná ještě jednu věc dodám. Když se na mapách CZ zadá do vyhledávání vyloženě poutní cesta Blaník Hříb, tak je tam jako možnost kliknout, nebo zkrátka je to tam jako vyznačené a ukáže to od začátku do konce celou tu trasu a vlastně člověk si to může takhle jako virtuálně projít celou tu trasu. Jsou tam k tomu pár hodnocení té trasy, ale vlastně je to možné takhle vlastně celou tu trasu tam si prohlídnout. Děkuju. Jestli můžu možná ještě jeden zajímavý dotaz, pokud budeme schopni, nebo to spočítáme z těch kilometrů. Pokud se rozhodnu jít tuto poutní cestu najednou, kolik dní v průměru by mě putování trvalo? Já tady mám nachystaný kilometry k jednotlivým etapám, takže to můžu přečíst a podle vlastně fyzické kondice to může odpovědět na ten dotaz. Jo? První etapa Louňovice Český Štenberk 30 km. Český Štenberk Sázava 18, ta je odpočinková. Sázava Kouřim 24,5. Kouřim Sacká, čtvrtá etapa a 27 km. Sacká Stará Boleslav 36. Stará Boleslav Mělník 34 a závěrečná Mělník Hříb 26. Z mojí zkušenosti 7 dnů je velice ambiciozní, takže já bych za mě řekla přibližně 9-10 dní, aby to bylo tak jako na pohodu. Za mě teda, nevím, jako ty další etapy je určitě lepší dát na půl nebo si najít ubytování někde mezi. My jsme třeba, nevím, když se jde z té Staré Boleslavy do Mělníka, tak my jsme měli třeba ubytování v Neratovicích, takže jsme si to rozložili i takhle na půl. Nebo tak. Jo. Já bych počítala fakt kolem těch 10 dnů a pak už to záleží na ty kondici. Ale jsou i lidé, kteří to projdou za těch 7. Jo. Tak. Za mě, jestli můžu, tak já jsem třeba takhle jako úplně jako neplánovala a z mojí vlastní zkušenosti každá ta trasa jako sedne jako jinak. Takže někdy jako se mi stalo, že jsem i delší trasu víc kilometrů ušla za ten jeden den, protože mi prostě zrovna ta trasa sedla jako víc než druhý den, kdy jsem
vlastně za ten den ušla jako méně kilometrů. Takže já si myslím, že na té poutní cestě by se měl člověk tak nějak jako nechat vést tím, jak prostě ho to vede samo sebou. Ne si to úplně jako striktně plánovat a opravdu spíš poslouchat i to tělo, jako když prostě nemůže zvolnit, když mu to zrovna jako šlape, tak přidat, projít si to opravdu spíš s tou radostí a ne, jak jste říkali už předtím, jako z povinnosti a udělat ten cíl, jako dneska prostě musím těch 30 kilometrů jako dotáhnout, když to nedotáhnu, tak to nedotáhnu, hlavně je si to užít. Jo, tohle to je, jako toto děkuju, to je velice dobrá poznámka, že vlastně vždycky záleží na tom, co si člověk dá jako prioritu a jako vlastně ten záměr té cesty a když tam není to, jako když tam tomu nechá trochu tu volnost a soustředí se víc na to, aby to správně jako si všechno promyslel a na to vlastně na tu vnitřní část, tak mu to pak může přinést zajímavý poznatky, i třeba právě to, že nemusí všechno ujít tak rychle a můžou tam být nějaké setkání, nějaký místa, který by normálně třeba jenom tak prošel, tak tady se na nich zastaví a nějak to osloví, na něco si přijde, takže jo, to určitě je skvělé. Bezva. Tak jdeme na téma, co si sebou zabalit a co nechat doma. Jani, já začnu asi zase tebou, protože ty máš tu zkušenost. Co tak si zabalit ve stylu, začneme třeba fakt tím oblečením, jakou kvalitu bot, je potřeba řešit outdoorové oblečení, jaká je tvá zkušenost? Tak za mě teda jako úplně jako, co je fakt jako důležitý, zvolit si dobrý boty a ku podivu i dobrý ponožky. Protože když si člověk zvolí, jako to se mi stalo na jedné té etapě, že jsem si vůbec neuvědomila, že těm ponožkám by taky člověk měl jako věnovat jako tu pozornost. A ty nohy jsou to nejdůležitější na té poutní cestě, takže opravdu dobrý boty, prošlápnutý boty, ale i ty dobrý ponožky a mít třeba navíc ty ponožky, protože když se třeba člověk spotí, tak je pak opravdu potřeba je vyměnit, aby si člověk neudělal nějaký puchejře, otlaky nebo něco takového, jako aby ho ty nohy jako donesly co nejdál. Jinak, co se týče oblečení, tak za mě taky hodně záleží na tom, v jakém ročním období se člověk na tu pouť vydá. A určitě je lepší lehčí oblečení a víc to vrstvit, než mít nějaké jako těžké věci, protože každý kilo navíc se opravdu hodně pronese. Měla jsi, Jani, ten batoh zvážený, než jsi vyrazila? Věděla jsi, kolik poneseš? Hele, věděla, ale už si to nepamatuju. Aha. A co byla největší blbost, co jsi vzala sebou? Bylo něco takového, co jsi říká, to jsem měla nechat doma? Ani jako nevím. Spíš jako, co jsem asi jako úplně jako neodhadla, že jsem si zabalila trošku jako těžší ty potraviny, tím, že jsem na tu první jakoby cestu vyrážela opravdu s tím, že jsem spala v kempech, někde jsem si i vařila, že jsem měla úplně mini vařič sebou s mikrobombou prostě, tak spíš, že tam člověk jako trošku nepřemýšlí o té váze těch potravin a tam opravdu, když chce člověk jako si i něco jako uvařit na té cestě, tak opravdu volit i ty jako lehčí potraviny, to znamená jako konzerva je sice dobrá, ale přece jenom je trošku těžká. A když člověk se jako vypraví na 5 dní a pak si to vlastně jako všechno jako naskládá, tak ten baťoch jako na tu první etapu byl teda docela těžký, ale dalo se to. Zase člověk si jako uvědomí ty věci pak jako trošku jinak a taky mu to něco dá, když nese tu tíhu na zádech. A pak se jako rád toho zbavuje. Jindr, nějaká tvoje zkušenost o tom, co si vzít? No, my jsme to šli, my jsme nespali venku, to znamená, neměli jsme jako ty nejtěžší věci, jako je celta, spacák, karimatka, ale i tak, jak říká Jana, jo, jídlo, pití, to je vlastně to nejtěžší. Když má člověk vodu, tak má většinou nějakou 2litrovou láhev nebo 1,5 litrovou, někdo si bere třeba i 1,5 litrový a to už jsou prostě 3 kila. Takže tohleto tomu dodá docela
tu hmotnost a prostě když má člověk na zádech 20 kg, tak i když má dobrou fyzičku, když je jako nasportovaný, tak vlastně nemusí být třeba jako zvyklý na ten typ námahy. Jo? Jako pokud někdo není zvyklý chodit na vandry, v plný polní, to znamená krosnu a někde přespávat, tak ať si dá pozor na to, co si na ty záda hodí, protože i když může z začátku si říkat, to je lehký, já jsem silný, to unesu, tak prostě po těch jako 15-20 kilometrech třeba i ve vedru už jako záda začnou bolet, kolena začnou zlobit, jo, a pak prostě je to škoda, protože pak člověka to odrovná a prostě musí třeba odjet dřív domů, protože se přetíží zkrátka. No. Takže z mýho pohledu je dobrý najít si ubytování cestou, kde člověk prostě spí pod peřinou a tím pádem ty nejtěžší věci odpadnou a jde se i lehčeji a veseleji. A i tak, když jste šli, bylo třeba něco, co jste si sebou nevzali a chybělo vám to a říkali jste si, to jsme si prostě měli vzít, ale nenapadlo nás to? No, to si teďka nevzpomenu teda, no. Jo, dobře. Tak. Peti, máme nějaké dotazy k tématu, co si zabalit? Tak zatím žádný nejsou. Pokud by se nějaký objevili, tak je určitě pak ještě zodpovíme na konci případně. Tak jdeme na další část, protože stejně máme 24 minut už jenom. A to je, jak používat poutnický deník, razítka a mapy. Já myslím, že map jsme se dotkli a vysvětlili, ale Jindro, mohl bys nám říct, jak fungují razítka, na co vlastně je poutnický deník, proč ho používat? No, tak razítka slouží k tomu, aby si člověk mohl odfajfkovat, kde byl a měl potom nějakou pěknou vzpomínku samozřejmě. A tohleto jako někdo potom jako nemusí toužit, pro někoho to je zase naopak důležitý mít nějakou památku. Takže ta razítka, tady jsou vždycky na začátku nebo v těch místech začátku a konce jednotlivých etap. Máme na těch stránkách zase napsáno, kde je možnost to razítko získat, já nevím, třeba ve Vlašimi, jsou tam v nějakých jako informačních centrech, nebo určitě v Louňovicích, já teďka nebudu vyjmenovávat, kde všude se to dá sehnat, ale případně je i možnost, když člověk nějaké razítko třeba nezíská, protože to tím místem prochází třeba v 5 hodin ráno a nic není ještě otevřeno, tak je možnost zajít si na pouti Českého anděla ve Ctněvsi na náš stánek a tam si může každý vlastně ta razítka doplnit. Protože my tam sebou máme všechna razítka ze všech etap, takže jako tuhletu možnost nabízíme. No, takže tak. A ty razítka teda se dávají do toho poutnického deníku? No jo, ten poutnický deník, tam je vlastně, jak už jsi zmiňoval, nebo jak zmiňovala Jana, jsou tam ty texty, zamyšlení, návodné otázky a je tam potom několik volných listů na každou etapu, kam si člověk může zapisovat to, na co si přijde. To je jako poměrně důležitý, i nejenom jako na poutních cestách, ale třeba když člověk jako se zabývá nějakým sebepoznáním, tak je dobrý si vlastně ty své poznatky zapisovat, občas se k ním vrátit a vlastně nějakým způsobem si to znovu obnovit, znovu zpracovat. A ono vlastně po těch třeba i po půl roce přijdou, jako člověk to vidí jinak úplně, než to viděl v tu chvíli, když to zapisoval. Jo, přijde si na nové věci. Takže proto je vlastně ten deník vhodný. No a ta razítka, a viděli jsme třeba i poutní deníky, poutnický, kde to bylo jako, kde se tam do toho lidi malovali a kreslili si mapu a kreslili si obrázky, kde byli, co je zaujalo. Takže to bylo taky jako úplně umělecký dílo. Něco jako takový ten deník z návrat, jak se to jmenovalo, Cesta do pravěku, jak tam měli ty kluci. Takže, no tak každý je kreativní, no tak každý si to může dělat podle sebe. Takže je to zase vlastně pro toho poutníka nějaká možnost vlastně zaznamenat si ty své prožitky, zážitky po té cestě a něco si z toho odníst, co mu třeba zůstane. Jo, cokoliv si tam může člověk zapsat, co ho zaujme, co ho nadchne a mít to pak jako vzpomínku.
Samozřejmě je to dobrovolný, není to potřeba, takže pokud by tady byl takový dotaz, je ten deník jenom pokud vlastně toto chcete dělat, můžete to samozřejmě jít i bez toho, ale my to doporučujeme, protože vám to vlastně pomůže i třeba ty témata si nějakým způsobem srovnat, ujasnit. A ty deníky jsou pěkný, jsou to takový jako hezký suvenýry, i dalo by se říct, praktický. A zase dají se objednat na našich stránkách, po případě v infocentrech po cestě. Na našich stránkách zase najdete seznam, kde je můžete získat a možnost je koupit i na pouti Českého anděla, ke které se ještě taky dostaneme. Jani, za tebe něco k tady tomu tématu, deníky, razítka, mapy, ještě co bys třeba chtěla jako prakticky dodat? No já si myslím, že je dobrý sebou mít jakýkoliv notýsek, protože ten nápad může přijít třeba nejenom jakoby o tom sebepoznání, ale člověk tam na té cestě může dostat i nějakou jako nápad, co by jako rád zrealizoval, nebo podnikatelský nápad, a podle mě je dobrý si to někam jakoby napsat jako jakýkoliv takovýhle poznání, co ho tam jako napadne. Takže za mě určitě minimálně nějaký notýsek, aby člověk pak nezapomněl něco důležitého třeba. Bezvadný. Peti, máme nějaké dotazy? Tak podívám se, myslím, že ne. Poslední dotaz jsou tady pořád ty trasy, takže žádný zatím nepřibyly. Tak než se vrhneme na poslední téma, která bude ta pouť Českého anděla, a mě ještě napadl jeden dotaz, o kterým jsme vlastně nemluvili, a je to spíš o názoru jít poutní cestu sám nebo ve skupině. Jaký je na to váš názor? No, jsou to různý prožitky. Když jde člověk ve skupině, minimálně jako takhle, když je člověk ve skupině lidí, kteří všichni mají s sebou deníky a chtějí vlastně jít jako řešit si ta témata, tak to může být fajn, že si potom to můžou probrat, porozprávět si své postřehy. Nicméně, když to člověk jako jde a vlastně povídá si cestou, tak zase tam není tolik prostoru na to přemýšlení. Ale zase to může být jako pěkná, jako hezký prožitek právě z toho sdílení a má to zase jinou kvalitu. Když je člověk sám, to by asi víc řekla Jana, tak je zase času mnohem víc na to promýšlení a na takovou tu samotu, takový ten klid. Asi. Je to tak, Jano? No já jsem zažila obě ty varianty, protože část jsem šla jako ve skupině a část jsem šla sama, a já si myslím, že člověk by se měl řídit tím, jak to zrovna jako cítí. Protože na tu jednu část jako jsem vyrazila jako s někým a bylo to, i tak to bylo fajn, protože jsme nešli úplně jakoby vedle sebe, že bychom si pořád povídali, ale člověk šel třeba jiným tempem, držel se vzadu nebo trošku jako vepředějš a stejně se tam do těch svých témat jako ponořil. A další část jsem měla pocit, že prostě musím jít sama, a vyrazila jsem sama a taky to bylo to jiný a bylo to fajn, takže za mě určitě by člověk to měl jít tak, jak se cítí. Děkuju. Tak pojďme na pouť Českého anděla, kde bychom vás rádi pozvali letošní 24. května. Jindro, mohl bys nám tu akci představit, něco nám o tom říct? No, pouť Českého anděla je vlastně úplně první takový jako projekt, který jsme se spolkem začali dělat, a měli jsme už první takovou nultý ročník, byl v roce 2015, kdy jsme se vlastně sešli jenom víceméně spolek a pár kamarádů na hřišti ve Sněvsi, a tam vlastně od té doby ta pouť vždycky rok od roku je trošku jako obměněná, i když ty hlavní body zůstávají stejné. To znamená, ráno to začíná většinou 10, je tam nějaký úvod, kde přivítáme poutníky, kteří přijedou buď to autem, je tam jako velký parkoviště, takže je tam možnost přijet autem.
i s rodinou. Zrovna tahle ta akce je pro rodiny s dětmi jako vhodná, zatímco třeba to putování úplně není vhodné pro děti, ať už kvůli, já nevím, náročnosti fyzické, což ale některé děti zvládnou v pohodě, tak spíš kvůli tomu, že zkrátka nemůže si člověk prožít úplně ty, třeba ta témata zpracovat. Ale tahle ta Pouť Českého anděla, ta je pro rodiny s dětmi, takže v 10 to začne, pak se lidi rozejdou, vyjdou si vlastně na ten hříb, a pak se jdou zpátky, většinou to trvá tak, já nevím, 2 až 3 hodiny. Ta cesta tam a zpátky, protože je to nějakých 5 kilometrů, 5,5 kilometrů celý jako tam a zpátky. Nabízíme dokonce, že je vždycky skupina dětí, že vezmeme děti, kdo má zájem, tak nám může dát své děti a my s nima jdeme nahoru, nebo někdo od nás s nima jde nahoru, vždycky skupinka a ty děti třeba hrajou cestou nějakou hru, takže ta cesta jim i rychleji uteče a rodiče si to můžou projít v klidu sami. No a potom, když se vrátí dolů, tak tam je odpolední program, kde je tam živá hudba, je tam loutkové divadlo, tam bývá, jsou tam třeba ukázky lovecké kinologie od místních myslivců, je tam plno stánků s občerstvením, Stíněves má vlastní pivovar, takže je tam vlastně podřibské pivo, jsou tam myslivci, tam dělají stejky a guláše z kanců a jelenů, takže to je tam jako výborný občerstvení, vždycky tam máme domácí zmrzlinu a domácí kávu a jsou tam výborné koláče a třeba namazaný chleby, nějakou pomazánkou poutníků v krajíc se tam dá zakrojit. My tam máme stánek taky jako s věcma se spolkovými věcmi, nějaký jako informativní. A třeba jeden ročník tam jeden z poutníků si tam udělal na místní zastávce výstavu svých fotografií z poutní cesty. Takže to taky jako se tam dějou takovéhle spontánní věci. A ta akce většinou končí někdy večer mezi 5. 6. hodinou a je to zkrátka jako příjemné setkání. Je tam hodně prostoru na to sednout nebo trávit hodně času vlastně s přáteli, třeba i s lidmi, které tam nově potkáte a popovídat si s nimi. Na to je tam skutečně jako hodně prostoru. A když je krásné počasí, což doufáme, že bude, tak je to příjemně strávený den. A ty jsi říkal, že vlastně je tam taky těch 7 témat, protože ta část, která se jde z Stíněvsi na hříb, je vlastně součást poslední etapy. Ano. A zároveň je tam nějakých 7 zastavení z Stíněvsi na ten hříb a těch 7 zastavení je tam jenom v průběhu ty poutě, nebo ty jsou tam vždycky? Ano, my tam vždycky vlastně máme takové jako dřevěné desky s těmi nápisy a ty tam dočasně umístíme na konkrétní stromy, co už máme vlastně vytipované. A takže kolem těch stromů nebo kolem těch zastavení se jde a každý si to může rovnou přečíst. To znamená, není potřeba mít deník, není potřeba nikam na nic klikat tím jako QR kód s nima, jsou tam normálně texty a to si jako návodné otázky. Ale ty jsou tam teda jenom... Ty jsou tam jenom pro ten jeden den. Nebo my jsme původně mysleli, že bychom to tam nějak umístili trvale, ale to se nepovedlo, protože hříb přece jenom jako je to kulturně chráněná památka a zkrátka nepovolili nám to ty památkáři. Že to taky může být motivem, že vlastně, když by si to chtěl někdo projít, protože ty si ještě říkal, že je to vlastně rychlokurs těch témat, že z celé té poutní cesty. Jo, takhle. No, kdyby si to chtěl někdo projít, samozřejmě ta Pouť Českého anděla k tomu je výborná příležitost, protože je to tam napsané normálně takhle jako slovy, ale když by to šel někdo i mimo, tak vlastně tam přesně v těch místech, kde jsou vlastně ta zastavení během té Pouti Českého anděla, tak tam jsou i samostatné tabulky, stejně jako jsou na celé té poutní cestě. A tam vlastně, když člověk si přes ten QR kód to sejme, tak tam také vlastně ty jako ta témata nebo ty otázky nebo ty věty k zamyšlení tam najde vlastně online, takže to je takhle přístupné i kdykoliv během roku. A doporučil bys třeba, když někdo zvažuje to vydat se na tu poutní cestu, aby třeba
zkusil, pokud je zrovna na tím přemýšlí v tom květnu, třeba nejdřív tu pouť, zkusit si tu malou část, i když vlastně je to závěr, že jo? Nebo já je myslím, lepší. že právě jako, už se to tam párkrát stalo a větší takový jako zážitek nebo jako si myslím přidaná hodnota je, když to člověk jde z toho baníku a naplánuje si to tak, aby vlastně na tu poslední cestu, na tu poslední etapu přišel do té Sýně Vsi a vlastně zakončil to během té pouti Českého Anděla. Myslím si, že je to jako, že to může být tak jako krásné zakončení celé té pouti, celé té poutní cesty. A není to nezbytné. Není to nezbytné, určitě, jako když to chce někdo odzkoušet, tak ať jde na to letu, pozná tam třeba i nás, jako uvidí, co jsme za lidi, uvidí, jestli se mu to líbí nebo nelíbí a jestli to chce projít celý. Ani můžu do toho teda jako skočit, tak já jsem to došla vlastně v den konání pouti Českého Anděla a ze své vlastní zkušenosti musím říct, že to je neuvěřitelný zážitek dojít do té Stíně Vsi přesně v den konání té pouti a je to takový jakoby slavnostní zakončení. Opravdu jako z mojí zkušenosti je to asi to nejlepší, co člověk jako může zažít na té pouti. Takže milí poutníci, začněte plánovat cestu 24. květen se blíží. Dělám si srandu, ale samozřejmě to může být krásné. Tak, já se zeptám, máme ještě něco k té pouti, co jsem třeba zapomněla a chtěli bychom to... Možná já řeknu jednu věc. Jedna z aktivit, které jako už je vlastně druhý ročník, které na té pouti Českého Anděla probíhají, tak je vlastně křest nebo představení kalendáře, který vlastně my každoročně vyzýváme poutníky, aby na tom svém putování prováděli fotografie toho, co je, nebo pořizovali fotografie krásných míst, toho, co je zaujme, a posílali nám je do soutěže a my potom vlastně máme odbornou komisi, která se skládá z grafiků a umělců a ti vyhodnotí, jaké ty fotografie jsou nejkrásnější a ty potom vlastně jdou do toho kalendáře a ten kalendář je potom možno vlastně na té pouti Českého Anděla zakoupit, to znamená letos to bude už kalendář na rok 2026 a pak samozřejmě ty kalendáře je možno si objednat z našich stránek. No, takže to bude i letos. A tím si mi, Indro, připomněl ještě dvě věci, které jsme nezmínili. A to je první to motto vlastně celých těch poutních cest, poznej českou zemi a sám sebe. A druhý je vlastně, že máme patronku poutních cest, že? Takže k tomu bychom ještě mohli asi... Je to tak, vlastně to byla inspirace pro udělat ty poutní cesty tak, jak jsme dělali, nebo vůbec se do těch poutních cest pustit. A je to paní Ladislava Paterko, kdy ta nás vlastně i pro tu pouť Českého Anděla inspirovala ve své knize Naše tradice, kde vlastně vysvětluje českou tradici z hlediska vlastně jako toho vnitřního významu těch jednotlivých tradic, jo? Že třeba co máme možnost, jakým způsobem máme třeba možnost na sobě zapracovat o Velikonocích, o Vánocích, na masopust, jaké vlastně tam jsou to, co je vlastně jako v pozadí, jo? Proč vlastně ty svátky vznikly. Takže ona tohle to krásně popisuje, je to moc zajímavý vlastně vidět z jiného pohledu, si přečíst popis té české tradice. No a ona tam právě píše, že 20. května je Den Českého Anděla, kdy Český Anděl zase je to vlastně takový symbol, takový strážný anděl naší země, takže ochrana a každý má možnost vlastně v tenhle den se zamyslet i nad tím, jaký má pro ně vlastně význam domov, Česká republika nebo Česko, a jestli něco dělá, jestli něco chce dělat, jestli vlastně tady se mu líbí, cítí se tu doma, necítí se tu doma. A vlastně to je smysl téhleté pouti Českého Anděla. No a paní Paterko také vlastně je autorka těch otázek a těch textů z zamyšlení, protože ona se jako dlouhodobě, opravdu desítky let, zabývá osobnostním rozvojem a
sebepoznáním, takže ona je skutečně jako odbornice na slovo vzatá a ty otázky jsou skutečně nastaveny tak, že člověka krásně vedou od začátku do konce a stojí to za to. Takže to je, a ona zároveň je tedy patronkou těch našich poutních cest. Děkuju. A Jani, je ještě něco za tebe, co bys třeba chtěla dodat, protože máme posledních 5 minut? Já bych asi už nic nedodávala, ale všem bych tu cestu rozhodně doporučila. Děkujem. Tak a já se zeptám Peti, nějaké dotazy? Přibyl tu ještě nakonec jeden dotaz praktický, jestli je trasa vhodná i pro méně zkušené turisty. Za mě určitě. Jako není to žádná vysokohorská turistika, takže jedině asi nejnáročnější etapa je ta druhá, to znamená z Českého Štemberka do Sázavy, tam jsou skutečně ty kopce, jakože se tam jde nahoru dolů, ale i to lze méně zkušený turista, to určitě také dokáže vyšlapat kopec. Jako tam zrovna tato etapa není vhodná pro cyklisty. Jo, tam se jde opravdu stezičkama do kopce, jsou tam nějaký schody, takže tam je to ani pro ty kočárky to moc nejde. No. Což se občas také lidi ptají, jestli to můžou jít s kočárkem. Je to náročnější, spíš dítě si dát, když je menší, na záda do nějaké krosničky. No. Takže tak. Jo. A po cestě se nestratí, protože, jak jsme říkali, to značení si myslím, že opravdu jako kvalitní. A nejdete žádnou pustinou, takže i to ubytování se dá zařídit. Tak jsou to střední Čechy. Tak jo, tak já bych teda se dostala postupně ke konci a poděkovala bych vám za váš čas. A Jani, tobě moc děkuji za to, že jsi tady byla s náma a za sdílení tvých zkušeností. Zároveň bych ráda poděkovala Jiřímu Jirouškovi a Jirkovi Hobelovi, který nám pomáhají vlastně i s nějakou vizuální propagací, takže všechny ty krásné fotografie, které jste viděli v průběhu té prezentace, tak máme od nich. Jo, jsou to opravdu ta místa, která vlastně vidíte většinou zrovna od toho Jirky Jirouška, Nebeské.cz, tak tady máte vidět, možnost vidět z úplně nového úhlu. Krásného Jirka Hobel zase tu cestu šel a fotil nám ji, takže tam přímo vidíte i ten prožitek vlastně toho člověka. Co teď bude dál? My vám pošleme, nebo Peťa vám pošle e-mail po tomto semináři, kde bude nějaké shrnutí důležitých linků, které by vás mohly zajímat. Takže naše stránky cestačeska.cz, link na naše facebookové stránky, na facebookovou skupinu. Pokud by vás zajímal tábor Rytíř a dáma, on má i vlastně svoji speciální potom webovou stránku, na kterou se taky proklikáte z těch našich stránek, když budete chtít. A potom, pokud byste měli zájem dostávat od nás newsletter, kde vlastně dáváme všechny ty aktuality, novinky, co chystáme, tak dostanete i link, kde se můžete k tomuto newsletteru přihlásit. Potom samozřejmě, kdybyste nás někdo chtěli podpořit, tak tady najdete QR kód a můžete poslat libovolnou částku. Ta částka je používána vlastně na údržbu poutních cest. Je to tak, že my celý tento projekt děláme zdarma a ve svém volném čase, takže pokud by se vám líbil, chtěli byste nás podpořit, tak můžete přes tento QR kód, popřípadě ho pak najdete i na našich stránkách. Tak, Jindro, nějaké závěrečné slovo? No, závěrečné slovo. Určitě vás všechny zvu na Pout Českého anděla. Kdo jste ještě nešel poutní cestu, tak doufám, že vás to inspirovalo a že se vydáte, řekněte o tom svým přátelům a budeme se těšit třeba, že se někdy potkáme osobně.
Pokud ještě nejste na Facebooku v té skupině a máte Facebook, tak se přihlašte. Myslím si, že tam je jako to velice živá skupina, takže to můžete sledovat i naše stránky na Facebooku, a protože se tam pořád něco děje. No a já jsem moc rád, že jste tady byli a že jsme vám mohli jako představit tu naší poutní cestu. Tak vám moc děkujeme a přejeme vám krásný a příjemný večer. Tak jo, nashledanou a ahoj. Ano.